Dalším bodem je změna, a to bude osmým, změna finančního výboru. Rada města, tak dalším bodem, protože já tohle to nemám dát, já vám to pořád říkám a já si příště budu sedat tam, kde už to nebavit, já už mám takový záznam. Ale ono to teda ještě k tomu míří, to pak vytáhne jde po internetu. Takže dalším bodem je změna ve finančním výboru. Rada města se zabývala tímto problémem řadě číslo 9 a píše se, že v souvislosti s ukončením, tam jenom sám sice se ztrátila, nebyla žádná ztráta, opravují v souvislosti s ukončením mandátu inženýra hromady PHD je třeba jmenovat nového předsedu finančního výboru, vycházející z předpokladu, že předseda finančního výboru musí být člen zastupitelstva. V tuto chvíli zbývá tedy jenom pan inženýr Vladimír Urbánek, kterého tedy navrhujeme jako předsedu finančního výboru. Já bych teda měla příspěvek k diskuzi. My samozřejmě dlouhodobě od začátku volebního období nesouhlasíme se složením finančního a kontrolního výboru a z toho důvodu, že v ní nejsou žádní členové opozice, respektive žádní členové opozice nebo nikdo mimo koalici. A vzhledem k byli bychom rádi, aby se tento stav napravil. Samozřejmě to požadujeme od začátku volebního období. A rádi bychom využili jednak teď z těch změn, kdy pan Hromada odstupuje z toho postu předsedy finančního výboru a jednak, protože máme nového zastupitele mezi sebou, rádi bychom tedy změnili ten stav tak, aby se rozšířil i o zástupce opozice, ale tento návrh asi teda po konzultaci teď rychle s kolegy bychom rádi nechali na příště a požádali bychom radu města o zahrnutí na příští jednání zastupitelstva, aby tam opět zahrnula bod složení finančního výboru. Mám totiž problém. Já jsem povinen. Takže je to špatný, já to vidím, on se to neprohlasuje, že jo? Nijak. Takže já teď jako vám nastíním ten problém. Problém je v tom, že já to vidím, že se nic neprohlasuje. Takže já bych jenom chtěl konstatovat, že mám plný pochopení pro to, pro váš návrh, tak jak z toho přednesu, tomu rozumím. Ovšem, celý ty léta se tam jako, ono to má nějaký už takový ty jako klasický věty, že byli bychom rádi, kdyby vy jste zrušili nějaký zákaz spolupráce s námi, aby jsme byli rádi, a na tom snad někdo říká, že to je jako na čarodějnice a že to se furt opakuje. Ale jenom by nám stačilo, že by se konstatovalo tedy, že ve smyslu našeho prohlášení se ustavující zastupitelstva něco, to nebudu říkat co, a pak samozřejmě já osobně jsem do toho, aby opozice ve finančním výboru měla svého člověka. Já vás předběhnu všechny, dovolí si dovolíte. Střísný gesto, tedy jako za sebe, jako člena finančního výboru, nikoli předsedy, protože ještě nejsem tím předsedou, tak já bych řekl, mě na tohoto bodu mě jsme nějak domluvili, protože vznik, nebo v tom, to, této část podboru, vznik teď z toho předložil. Já se přimlouvám za to, aby se doplnil počet členů výboru, protože ten jeden člověk chybí, jo. A pojďme si pojďme udělat. Jako Kusov je náhle předsedou. Není předsedou. Jenom je člen. No ne, tak my jsme to chtěli. My jsme to chtěli. Chybí předseda, no, ale to já nevím, jestli když on aplikoval funkce předsedy, jestli automaticky členem dál finanční komise. Jenom předsedy, no. To bychom si to měli položit. Já to fakt nevím. Nechci dělat žádný. Viděli v tom Vladimíre zmatek, hromadě je členem, a mě taky říkají, že zůstává. Ale já mám, je tady kvalitativně nový téma, a to rozšíření výboru.
Proč ne? Jestli, já bych dokonce byl pro to, abyste navrhnul dneska ten člověk, jestli ho máte. Je to samozřejmě možnost, nicméně ten můj návrh byl takový, ten požadavek byl takový, pojďme se o tom pobavit příště. Ale pokud chcete to rozšířit teďkonc... Hele, toho se nějak samozřejmě nebojíme. A ráda bych ten bod rozšířila o finanční a kontrolní výbor. To už je bylo před projednáním. Tohle to vím, na čem se, protože tam chodím do toho finančního výboru. Ale s paní kolegyní to domluvený nemá. Teď se bavíme, tak nechce kontrolní výbor na příště a tohle to si můžeme, protože já nechci, aby dál jsme se trvávali bez předsedy. Ale máme požadavek na doplnění příštího jednání zastupitelstva o složení finančního a kontrolního výboru. Vy mě to zařadíme na příští jednání, ale dneska potřebujeme předsedy. To se ale toho netýká. To můžeme volit předsedu. Jo? Protože pokud to nebude nikdo z vás tří, nebo teda zastupitelů, který jste tady nebo nejste za post, musíte být na... Vy chcete člena, že? Nebo předsedu? Ne, ale dneska se chceme o tom volit příští. Aha. No ale já vám dneska potřebuju, víte co? No, ne, jako, to není nic proti ničemu. Snižujete, potřebujeme dvě věci. My jsme jenom otevřeli téma, jo, které se tady kandidáti příště se budeme bavit o rozšíření kontrolního a finančního výboru. Asi tak. Mně to, to naprosto nějak nevadí a dneska jsme to slyšeli, vy jste to do toho bodu dali. Já ne, protože to s tím souvisí. Můžeme teda dovolit předsedu nebo dělat? Jo, můžeme. Já si myslím, že Urbánek je letitý předseda, nepředseda, předseda, jo, takže já bych asi si dovolil nechat o tomto hlasovat. Je nějaký protinávrh? Můžu hlasovat. Můžu hlasovat. Určitě, můžu. Můžu, jo. Proto by dokonce nebylo ani hodně. Máte nějaký protinávrh? K tomu je tomu. Protinávrh není ještě. Takže já bych vám přečet návrh usnesení. Zastupit osmé usnesení. Zastupitelstvo města jmenuje předsedou finančního výboru inženýra Vladimíra Banka. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobře, kdo se zdržel? Kdo je proti? Ale já jsem podle Moše Harazina měl říct, kdo je proti. Teď se přiznává. Já si dobře pamatuju, ale se mi to nepodařilo.